Ahoj. Ahoj. Tak dneska jsme se poprvé vypravili do nákupního centra. Do CAčka. V Liberci. Byl to masakr. Bylo to náročný. Ale něco pro vás máme. Video. V XL oddělení CAčka jsme našli hlavně oblečení pro starší ženy, pro starší dámy. Jednalo se hlavně o různý pulovry, o ponča, přehozy. Všechno bylo v tmavších barvách, černá, šedá. No, za nás bohužel malinko zklamání. My jsme hledali něco, v čem budeme kóči, v čem trošku vyniknou prsa, zadek, boky, taky třeba nějakou veselou barvičku, něco prostě, v čem úplně nezapadneme. To jsme tady hold nenašli, takže jdeme dál. Tenhle pullover jsme našli v běžných velikostech a chtěli jsme vám na něm ukázat, že je taky bez tvaru. Asi je to teď moderní nebo co. Bylo docela náročný najít, jak vlastně funguje, najít druhý skovaný knuflík. Našli jsme ho. Ale i potom ten svetr nevypadal nic moc. Byl takovej hrozně příjemný na nošení, ale postavě nepřidá. Respektive přidá, neubere. Šaty ve slevě, no to je naše. Letní výprodej jsme ještě stihli. Šaty se nám dost líbějí, i zpětně. Ale za mě musím říct, že ta látka je fakt strašně slabá. A trošku plandá. Ale byly boží. Já jsem si, mám to říkat? Řekni to. Já jsem si je koupila, neodolala jsem. Mně se prostě hrozně líbilo, jak krásně padly. Zvýrazňujou pas, nádherná barva, boží prostě. Šaty ve slevě číslo 2. Já bych je i brala, jen kdyby seděly aspoň o maličko líp. Vůbec neseděli v ramenu, vlastně jsme nemohli zvednout ruce. A nešli ani moc dobře vzadu. Nakonec ale musíme tyhle šaty pochválit. Na ramínku vypadaly fakt hrozně. Dali jsme si je spíš jen tak ze srandy, že se zasmějem, ale jak vidíte, nebylo moc čemu. Já zkoušela velikost 48 a Pája 50. Tohle jsem si zase koupila já. Úžasný dlouhý svetr, který překvapivě pěkně upozorňuje na důležitý partie. U mě ne. Náhodou slušel i tobě. Dobře, souhlasím, já na ty svetry nejsem, neseděj mi roláky, ale tenhle svetr byl fakt skvělý. A ten materiál, od té doby ty šaty snad nosím i v noci, jsou boží. Doporučujem 100%. Jestli se vám naše video líbilo, tak nezapomeňte odebírat. A jestli máte nějaký tipy pro nás, nebo jestli chcete vidět něco dalšího, tak nám to prosím napište do komentářů, budeme fakt moc rádi. Děkujeme. A nezapomeňte, najdete nás taky na Facebooku a na Instagramu a možná založíme i blog. Já se pokusím. Tak se mějte. Ahoj. Ahoj. Plác. High five.